Filmovou událostí tohoto týdne je určitě filmový festival Fabiofest. 20. ročník přinese klasickou nálož těžkého intelektuálního pokoukání. Mezi náročnými filmy je ale i několik takových, které by milovníkům hororu určitě neměly uniknout. Prvním z nich je finský snímek Rare Exports, který vypráví o setkání malého chlapce se Santou Klausem. Jenže tenhle Santa děti neobdarovává, ten je žere. A věřte nám, že je to velká legrace. Rauhallista joulua. Velkým lákadlem Fabiofestu bude také úchvatná filmová pohádka režiséra Juraje Herce Pana a netvor. Ta nemá daleko k hororu a jistě nejednomu z vás působila v dětství Noční můry. Pohádka je uváděna v rámci pocty Zdeně Studenkové, která stvárnila hlavní roli. Netvora si zahrál Vlastimil Hrabes. Dalším finským hororem Fabiofestu je komedie Iron Sky. S tou se mohli seznámit už návštěvníci loňského festivalu Fantazie v Chotěboři, byla i na Karlovarském festivalu. Bohužel autoři příliš nevyužili potenciál, který bizarní téma invaze nacistů z měsíce nabízelo. Vtipy jsou nemastné, neslané a o nějakém sofistikovaném humoru nemůže být ani řeč. Více si o filmu můžete přečíst v naší recenzi ve třetím čísle elektronického magazínu Howard. Chilling Visions bude povídková antologie zaměřená na jednotlivé lidské smysly. Pět režisérů nás v ní naučí vnímat strach sluchem, dotekem, chutí, čichem a zrakem. Každý smysl reprezentuje jedna krátká, hrůzostrašná povídka, která vás spolehlivě vyděsí. Alespoň to slibují jejich autoři. Televizní premiéra ve Spojených státech je plánována na 31. května. Hororový thriller Čtvrté patro pojednává o mladém páru, který se nastěhuje do domu, s nímž není něco v pořádku. Zdá se, že zdroj všeho zla, který začne novomanžele terorizovat, leží ve čtvrtém podlaží. Snímek je prvotinou režiséra, na jehož kontě dnes najdeme především scénáře k pokračování kreslené série Shrek.